Co chcete? Dobrý den. Dobrý den. Já mám takovou malou pekárnu nedaleko Prahy. No. Ale odcházejí mi zákazníci, tak já hledám, jestli byste neměl zájem třeba o čerstvé rohlíky, housky, občas jsem tam třeba nějaký chleba, jestli byste potřeboval. Ne, to je A prostě, ne, no, škoda. Já potřebuji zákazníky, teď už mě odcházejí, já jsem jich měl docela hafo, no a přejmenovali jsme firmu a oni všichni jakože, no, dobré jméno, teď mají jméno na hovno, no, tak odešli, no. to je ale osud. No nic, a opravdu byste neměl zájem? Ne, opravdu ne. A ani třeba sladký rohlíky nic? Ne, A fakt nic. ne, A ani třeba suchý mák? ne, Dobrý fet? ne, Ne. Šátečky? ne, A bochánky, vánočky? ne, Všechno máme. no. Já taky. Dobrá cena. No. My udělat cenu vám, ale vy být spokojen, zákazník. mě to nezajímá. Dobrá cena, slevy. Mě to nezajímá. Můžeme do rohlíku dát i lipánek, libo. Ne, mě to nezajímá. Ne, a fakt byste nechtěl rohlík s lipánkem? Ne. Tak ale to jste nás zklamal, my jsme do vás vkládali velký naděje, ale tohle teda, no, čekali jsme úspěch. To je osud. To je hodně debilní osud. No, to jo, ty vole. Tak ani posranou housku. Ne, ani postanou housku. Ani jedinou posranou housku. Ne, Kde to žijem dneska, ty. v České republice. Jo, dřív by se tamhle o housku urvali ty vole a dneska tady, fuj, houska. No, No. to se stává už. To je pěkně debilní. Kam to spěje? Do prdele. No, to právě. Hm. Musíme to zastavit. A víte jak na to? No, Kupte si housky. koupím, neboj se. No a ještě manželka prodává tady kousek vedle náhradní díly na traktor. To mě ale nezajímá. To, nemáte traktor? Ne, A jako ani kombajn, ani nic? No nic, no tak tohle tady asi žádný úspěch nebude. to ano. No nic, no. Mohl jsem mít čerstvé housky, denně. Ještě něco? Nevadí, vy proděláváte. Mě to nezajímá. Nashledanou, no. No, nazdar. Ty vole, Ty král. no tak to bylo dobrý. No. Ne. No jo. Ty vole, to bylo dobrý. Ty vole, Helena se rodí, když ti řeknu, že jsem to nenatáčel.